Dobrý večer, dámy a pánové. Vítáme vás v aule naší školy, kde jsme se opět po roce sešli u příležitosti vánočního koncertu pěveckého sboru z Noemia. Dnešním koncertem vás budou provázet Ondřej Švanda a Jakub Kroutil. Latinská duchovní skladba Ite Confitemini, která zazněla na úvod našeho koncertu, pochází z díla českého renesančního skladatele Jana Kampána Vodňanského. A co nás čeká dál? U duchovní hudby zůstaneme. Pojďme se zaposlouchat do meditativních zpěvů Komunity Steze, Jesus Remember Me a Ubi Caritas. Přejeme hezký hudební zážitek. Thank you.
Renesanční hudbu nyní vystřídá duchovní skladba od současného polského skladatele Davida Kuše. Converte nos. Send me Jesus. Send
podání skupiny DC Vokal, kterou tvoří naše paní učitelky Jana Krutlová, Maja Filipová, Jana Jurmanová a Iva Landová, vyslechneme skladbu Michala Pretoria na Nůže rozdělá se ukrajinskou lidovou koledu Štědrik v úpravě Nikoli Leontoviče a píseň Půlnoční hodinu v úpravě Antonína Kučapského. Oh.
vy uslyšíte ve zborové úpravě Petra Koláře. Sola zpívají Karolina Komárková, Hana Válková, Ondřej Španda, Monika Prelichová a Daniel Pavlov. Thank you.
Polské lidové písně nyní vyzčítá klasická skladba ária z tvorby českého kantora a hudbitele Antonína Borového. A hned poté bude následovat původní folková píseň Haleluja ve zborové úpravě Petra Koláře. Hey, what?
skladeb má náš sbor ve svém repertoáru také spirituály, černošské duchovní písně, které vznikaly jako projev víry a touhy po svobodě. Jeden z nich, který se jmenuje I'm Gonna Ride, vám právě zaspívám. I'm gonna ride. A teď již pěvecky se rozdajuje a písem Aleluja od Gordona Younga.